Dámy a pánové, tady Lord Skeleton a chtěl bych vám tímto popřát veselý nový rok 2018. Hodně štěstí, zdraví, spokojenosti, velké slevy na vaše oblíbené hry, které si tak dlouho přejete, hodně štěstí v lootboxech a i celkově v životě jako takovém. Také bych vás tímto rád pozval na náš speciální silvestrovský megastream, který začne někdy na večer, možná už pozdní odpoledne. Budu tam já a Lady Pixie a pojedeme až do půlnoci, možná až do brzkých ranních hodin. Takže pokud nemáte co dělat a chcete na Silvestra sledovat dva šílence, jak se potloukají skrz počítačové hry, tak určitě doražte k nám. Přesný čas streamu bude oznámen později tento den. A pokud máte nějaké nápady na hry, které bychom mohli hrát, tak klidně pište do komentářů. Takže ještě jednou, všechno nejlepší do nového roku od Lorda Skeletona a všech ostatních. A v novém roce 2018 se na vás těší Lord Skeleton a prozatím čus!